Ahoj lidi, udělala jsem video, které se dneska bude věnovat čištění štětců, protože jste tak jako, nechci říct úplně kritizovali, spíš jste komentovali to, že jsem udělala mnoho recenzí na štětce a neudělala jsem vlastně žádný video, jak ty štětce čistit. Takže jsem se na to dneska vrhla a neřeknu vám, jak je to úplně nejlepší na celém celičkém světě, ani vám neřeknu, co doporučuje výrobce, samozřejmě některé ty věci znám, ale spíš vám řeknu, co s těma štětcema dělám já. Tak vrhneme se asi na ty možnosti. Já mám na štětce několik vlastně možností čištění a různě jakoby střídám. V případě nějakého rychlého čištění mám dvě možnosti, nebo těch možností je víc, ale za mě mám dvě možnosti. Když hodně spěchám a třeba, já nevím, líčím někde a potřebuju prostě narychlo ty štětce vyčistit, tak použiju tenhle ten klasický čistič, brush cleaner se to jmenuje, antibakteriální čistič prostě na štětce, mám takovejhle, mám od Sephory. Asi už vidíte, že jo, v detailu zhruba, jak to vypadá. A já jsem měla od několika značek a rozhodně to není tím, že bych milovala teda od Sephory nebo že by byl nejlepší na země kouli, ale mám ho, protože jak vidíte, je velice, porovnání s obličejem, velice maličký. A už se ode mě slyšela asi 100 milionkrát, že pro mě ty malé věci jsou nesmírně důležitý, protože prostě nemám prostor na ty velké věci, jo? Takže tenhle ten čistič je prostě malinký, je velice dobrý. Líbí se mi, že jakoby má i mechanickou pumpičku, takže tam že nemá takový ten klasický, mi to padá, spray, takže tímhle způsobem. Když ukážu úplně teda, tak jak ten štětec čistím, vezmu štětec, vezmu ten čistič, tam, že mi to nebude stříkat do kamery, zhruba z takovýhle vzdálenosti si na ten čistič takhle ho obrátím, dvakrát, třikrát se na něj pumpnu. A samozřejmě tam alkohol, jo. Vemu ten štětec a takhle do papírové utěrky, já si ho takhle hezky, nebo do papírových kapesníčku, já většinou mám kapesníky po ruce, takže takhle si ho hezky jakoby vytřu, jo, takhle si ho vytřu ten štětec, už to vidíte, tak a mám vlastně čistý štětec. Výhoda tohohle toho čističe je, že je s alkoholem. Samozřejmě pro leckoho to třeba je nevýhoda, pro mě to je velká výhoda, protože ten alkohol má jednu úžasnou vlastnost a to je, že velice rychle suší. Tudíž vlastně všechno, jakoby to, co vy normálně štěstíte štětce, tak jsou mokrý, tak tady ten štětec je opravdu blesku rychle suchý a to je pro mě nesmírně důležitý, protože pokud já líčím třeba víc lidí na, jakoby po sobě, tak si potřebuju ty štětce vyčistit a nemám čas čekat prostě půl hodiny, než ten štětec jako uschne a tak dále. Takže za mě prostě pro mě perfektní čistič. Ale říkám, rozhodně se nemyslím, jakoby, že to je o nějaký special značce. Jako jo. Nezaznamenala jsem žádný razantní jako rozdíl. Některý teda extrémně smrdí, tady ten je docela příjemný, jo, to je pravda. No a co bych tady ještě tak jako si přečetla. Tady vlastně nic není prostě, no. Tady je jenom čistě, co to obsahuje, a to, že to obsahuje alkohol, to jsem vám říkala, jo, takže jako jeden nějaký čistič ve spray, dělá ho řada značek, jak už jsem vám říkala. No, když vám mu jakoby další takovou rychlou možnost a pominu, teď jsem tady zapomněla teda si ještě připravit, když hodně spěchám, tak si klidně vemu dětský ubrousky, vemu štětec, vyndám si ubrousek z krabičky a normálně jednoduše vytřu do dětského ubrousku, jo, myšlím vlhčené dětské kapesníčky nebo ubrousky. Takže to je další možnost. Tak samozřejmě dělám to, že mám tady tu bicerálku, biodermu micerálku a s tady tím aplikátorem, což je naprosto skvělý, protože prostě vemu jenom tamponek, šup, že jo, jakoby naťupkám, natlačím, nebo jak to mám říct, naliju na to a pak vlastně vemu ten samotný štětec a opět prostě jednoduchou formou vytřu, jo, ať už malý nebo velký. To je další forma, akorát, že ten štětec relativně rychlejc jako potřebuje, teda rychlejc, pomalejc, nebo no pomalejc, on dost pomalu schne, protože pochopitelně tou micerálkou je trošku jako napuštěný, jo. No a pak vždycky tak jednou za měsíc, dva, ne vždycky, jako by to dělám pravidelně, tak používám šampon na štětce. Měla jsem různý i speciální šampony na štětce a jeden mám ve studiu, ale nenašel jsem ho, což značí, že ho úplně tak často nepoužívám, ale já musím říct, že používám úplně normální dětský šampony.
normální dětský šampon nebo jakýkoliv třeba heřmánkový jemný šampon, velice vhodný na ty štětce. A dá se s ním vlastně, dej si s tím mít štětce jak z přírodních chlupů, tak vlastně i syntetický štětce. Takže já prostě používám zpravidla jeden z těch prostě jemných dětských šamponů na vlasy a tím jakoby ten štětec myju. Myju ho tím způsobem, že vemu prostě štětec, namočím ho vždycky buďte opatrní, abyste ten štětec nenamočili až sem, jo? Je to hodně důležitý. Opravdu vemete vodu, nejlépe si vemete nějaký kalíšek, do toho si dáte trochu teplý vody, ne horký, ale zase ne studený. Dáte do toho trochu toho šamponu, uděláte si takovou jakoby s emulzi, ale samozřejmě ne hustou, jo? Spíš aby tam bylo trošku toho šamponu v tom. A pak vlastně si vemete ten štětec a takhle v té krabičce si ten štětec, jakoby, někdy byste prostě pudrovali, nebo jak to mám říct, jo? No a tímhle tím způsobem vlastně se vám dostane krásně ten šampon všude. A pak vlastně já to pod tekoucí vodou pomaličku proplachuju pod teplou, opravdu teplou, ale lepší je skoro vlažná, jo? Taková něco mezi vlažnou a teplou vodou. Proplachuju, až vlastně ten štětec je samozřejmě čistý, neteče z ní žádný, že jo? Šampon, žádná pěna. A pak zase opět úplně stejným způsobem, nedoporučuju úplně normálně ručníky, jo? Doporučuju skutečně tyhle ty papírové utěrky, které jsou velice savý a velmi jemným způsobem vlastně vymačkáte tu tekutinu z toho štětce. Co je strašně důležité, to už jsem zmínila, aby vám ta voda nenatekla na zpátek, hlavně u těch kvalitních štěců, třeba u těch přírodních chlupů nebo u dražších štěců. On by totiž štětec správně se měl vlastně sušit tak, že byste ho měli sušit takto, zavěšený. Ale řekněte mi upřímně, jak ten štětec někam zavěsíte. Jo? To byste samozřejmě museli mít nějaké vychytávky, určitě existují nějaké, různě si můžete něco vyrobit, že jo? Ale není to úplně jednoduché, je to celkem problém. A měl by se sušit vlastně proto takhle, aby vlastně veškerá ta voda vám vykapala ven. A aby se nestalo to, že když vám tam ta voda zůstane, tak vám vlastně, pokud třeba tohleto je kov, ale tohle už je dole dřevo a samozřejmě tady mezi tím je taky dřevo, takže vám, když ta voda nateče dovnitř, tak vlastně celé to dřevo vám splesniví. Takže to je ten důvod, proč ten štětec sušit takto, což zpravidla nejde. Takže já suším štětce tak, že si třeba někam na kraj stolu nebo na kraj něčeho si komody si dám papírové utěrky, takto. A na něj vlastně takhle na ten kraj položím ty štětce, aby aspoň vodorovně ležely, jo? Aby prostě aspoň přirozeně jakoby ta voda otýkala, nejlépe je malinko vypodložím, dám po to třeba něco, já nevím, nějakou chňapku nebo něco a nechám je takhle z kopečka. To je úplně nejlepší možnost, jak ty štětce sušit. Takže nezapomeňte nikdy nesušit štětec tímhle tím způsobem. Samozřejmě mluvím tu o vodě, jo? Nikoliv o, já nevím, micráce a nebo o tom spreji, tam samozřejmě není proč, protože tam se vám voda dovnitř nedostane. Když mám menší štětce, třeba štětec, já nevím, na stíny nebo nějaký podobný štětec, tak pro nějaký si tady rychle sahnu. Tak, mám třeba štětec na oční stíny. Vezmu štětec, nastříkám, pokud teda použiju zase ten v tom spray, nastříkám si zase úplně obdobným způsobem, takhle se na něj dvakrát stříknu. Já jsem blízko u kamery, takže to není úplně příjemný. A vemu zase teda tu papírovou utěrku a krásně do něj ten štětec takhle vymačkám. Nikdy nedělejte se štětcem to, že byste vzali štětec, já to radši ukážu na druhé straně, a teď byste ho tam takhle jako jo, různě byste ho tam takhle jako a je pěkně suchý, že jo. Pamatujete, co nám dělali rodiče, že jo, vzali takhle ten ručník, že jo, plásli nám ho na hlavu, teď nám to tam dřeli, tak přesně tohle se fakt s vlasama nedělá, ani se štětcem se to nedělá, tudíž prostě nedělám tam, že jo, takový, a teď tam nedělám různě takový čachry, machry, on mi nějak se vysuší, jak jsme to dělali třeba na výtvarce někdy, že? Ale prostě opravdu velice jemně ten štětec takhle vymačkám. Tak jo, a potom směrem takhle jakoby sjedu dolů. Co je hodně důležitý u štěců, třeba tenhle ten je kulatý, tady to až tak nevadí, ale co je hodně důležitý u štěců, který jsou třeba placatý, tak je to, že když ten štětec čistíte, tak je důležitý, já jsem zrovna tady mám placatý, tak mám třeba tenhle ten. Velice důležitý je, aby vy jste udrželi jakoby tomu štětci tvar. Jo, to znamená, že vy, když ho vyčistíte, tak je důležitý, abyste ten štětec skutečně jakoby tou rukou vrátili do toho tvaru, ve kterém je, aby v tomhletom tvaru uschnul. Protože jinak vám ten štětec usne ve špatném tvaru a je, jako nechci říct, že je nepoužitelný, ale je velice špatně potom použitelný. Takže to je další věc. A když jsme tady speciálně u třeba aplikátorů, což jsou vlastně aplikátory, ať už latexový nebo houbičkový, a jsou to tyhle ty, já vám tady ukážu dva typy třeba.
jsou to třeba tyhle ty dva, který tady mám. Jo, mám tady ten, že, ten kůželový a tady ten placatej. Tak tady je strašně důležitý, nikdy, opravdu slovy, nikdy nedělejte to, že byste vzali tu papírovou utěrku a teď jste tam začali, teď byste ho tady chytli a teď byste tam takhle s tím začali, jo, já ho tam vysuším a teď to, protože tím úplně prodřete ten latex a vlastně zničíte si definitivně tu houbičku. Takže tady extrémně platí opravdu jakoby nastříkat a vlastně i u toho mytí velmi opatrně, jo. Pokud vezmete šampon, tak skutečně velmi opatrně takhle jakoby jemně promnout mezi prstama. A mnout vlastně tak dlouho, až ta voda je čistá. Jo. A pak zase velice jemně, to stejně jako když použijete spray, vzít papírovou útěrku a hodně vymačkat jakoby tu vodu z toho aplikátoru, ale opatrně, abyste skutečně nezničili tu strukturu toho latexu. To je velmi důležitý u toho houbičkového aplikátoru nebo latexového. Ono, oba jsou na tom velmi podobně s tou očistou, řekněme. Takže to je takový můj způsob, který já preferuju. Já zpravidla teda, když už používám třeba tu biodermu, tak většinou používám tyhle ty větší tamponky. A nebo úplně tyhle ty veliký. Jo, takový ty vidíte, že jo, tady ten velký. A to já teda používám i na jiný účely. Že tohle, a nebo tohle jsou normálně z DMka tuším, jo, velký. A tohle jsou myslím dětský, ty se prodávají normálně u miminek, jo. To je takový jakoby dětský, jak se to jmenuje. Jsou to, teď nevím, jak ono se to jmenuje, jo. Jsou to normálně takový ty polštářky, ale prostě neprodávají zpravidla u odličovacích, ale většinou mají u miminek, protože jsou určený vlastně k očistě miminek, já používám prostě normálně na obličej. Takže tyhle ty doporučuju a doporučuju nějaký pevnější, nejde teď vůbec, jakože musí být speciální značka, ale aby když se na ně takhle podíváte, tak aby to nebylo takhle úplně chlupatý. Jo. Samozřejmě vždycky je lepší čistit to touhletou stranou. Protože jinak se vám vlastně dostanou hodně chlupy do toho a potom je nemůžete dostat ven a především se to týká těchto aplikátorků, který já doporučuji skutečně odličovat spíš tou papírovou utěrkou, to je takový můj bezva přítel. Takže tímhle způsobem já čistím štětce a dezinfikuju. Správně byste ty štětce měly dezinfikovat, dezinfekce myšleno toto, protože to obsahuje alkohol, tudíž je to prostě dezinfekce. Ten štětec by se měl čistit vlastně po každém líčení. Já vám řeknu úplně na rovinu, že já to nedělám, myšleno u mě doma, jo? Protože prostě nemám čas na to, že abych se ráno nalíčila, teď jsem si tady tím sprejíčkem, tohle fakt na to nemám čas. Ale vždycky se snažím třeba, já nevím, jednou za týden nebo takhle ty štětce prostě vzít, otřít je. A když třeba nemám u sebe zrovna ten vespray, tak opravdu vemu třeba ty dětský odličovací ubrousky, dětský, ne odličovací, dětský vlhčený ubrousky, anebo normálně odličovací ubrousky a vezmu to prostě úplně jemně vlastně tím. Asi jsme si říkali zhruba, jak ty štětce čistit. Ještě když tak ukážu, teda nevím, jestli možná placaty, jestli byste chtěli vidět, což je normálně klasický teda štětec na make-up, placatý štětec. Tady je taky hodně důležitý u těch štětců vzít skutečně jakoby ten štětec a takhle ho jakoby směrem ven, jo, vezmete štětec, vložíte vlastně do té utěrky, zmačknete samozřejmě, aby vyšla, že jo, ta tekutina, ale jedete směrem ven, jo, vždycky se snažíte opravdu udržet ten tvar toho štětce, ty špičky a zmačknete, aby vytekla tekutina a zase směrem ven, furt respektujete ten přirozený tvar toho štětce, to je nesmírně důležitý. Takže ještě malá rekapitulace, nikdy nedělám to, že bych vzala ten štětec a teď bych tam s ním někde tohleto a takhle bych tam s ním šudlala. Zničíte si ten chlup, jo. Podívejte, nevím, jestli vidíte teď konvej, že za tu chviličku, co jsem jenom tohle udělala, tak už je křivej, vidíte to? Jak jsem tam do něj začala bušit, chudáček maličky. Takže opravdu, pokud si ty štětce nechcete zničit, buďte na ně opatrný, buďte na ně hodný, něžný, starejte se o ně hezky. Nevím o ničem, co by vyloženě vadilo syntetickým štětcům nebo štětcům z pravých štětin nebo chlupů případně. O žádným složce konkrétní nevím. Určitě nějaká existuje, zase nejsem už až takový jako chemik. Takže já čistím prostě těma přípravkama, jako nemám s tím žádnou špatnou zkušenost a co vím, tak je to i bez problémů, že se takhle ty štětce dají čistit. Samozřejmě případně můžete očistit klidně jenom třeba vodou, jo? Ale já jsem jakoby radši, když je to něčím trošku ještě jako potvrzený takový tím třeba sprejem, nebo jo, že to je takový, jakože fakt mám pocit, že to je opravdu prostě čistý. No, takže to zhruba bylo asi o čištění štětců. Doufám, že vám to takhle stačilo to video, pokud ještě máte nějaký dotazy, teď přemýšlím pořád, jestli jsem třeba něco nezapomněla. Jo, a je pravda, to jsem zapomněla říct, že štětce, třeba který mám na linky, a že jich nemám málo,
mám různé typy, druhy a tak dále, to je jedno, já teď vyndám jenom některý, jo. Tak štětce na linky, různé typy tedy, jak už jsem zmínila, tak já teda čistím skutečně hned po líčení. To je jediná věc, kterou já čistím okamžitě a čistím ji z toho důvodu, že mnoho těch linek, především těch linek gelových, potom jako stvrdne na tom štětci a jde to strašně, strašně, strašně špatně dolů. Nikdy to nejde vůbec dolů a nikdy to sice jde dolů, ale fakt to dá jako zabrat. Jo? Takže já vlastně z tohohle důvodu čistím ty štětce skutečně pokaží, hned jak se prostě dolíčím, tak hned je očistím, protože se mi to několikrát vymstilo, že jsem úplně přišla o štětec, anebo fakt to bylo jako hodně špatně. Ho potom vyčistit. Takže to je asi ke štětcům na linky. To je takový, si myslím, asi nejdůležitější. Pak možná ještě někoho by mohla zajímat tady ta spirálka, která taky se ne úplně dobře čistí. Ale já ji čistím naprosto stejným způsobem. Hlavně prosím vás, nikdy nečistěte touhletou houbičkou, jo? Protože ona jak je chlupatá, na to se vám dokonale nabere prostě milion chlupů. A to potom budete dělat opravdu tohleto půl dne a furt z toho sundávat ty chlupy. Takže doporučuji nikdy ne tímto, vždycky papírovou utěrkou. Zase prostě jednoduše stříknu, vymačkám, zase jenom vymačkat, jo? Ne takhle, že byste s tím jezdili jak v řasence. Velice jemně vymačkat, pochopitelně nemusíte mít papírovou utěrku, můžete mít nějaký velice jemný hadřík, ale pozor, ten hadřík nesmí mít chlupy, jo? Takže velmi opatrně s těma hadříkama, můžete mít třeba speciální hadřík na čištění skel. Ale já prostě za mě, já doporučuji prostě papírovou utěrku, kterou si myslím, že má dneska asi úplně každý a která zpravidla nepouští ty chlupy nebo je pouští naprosto minimálně a pokud je aspoň trošku kvalitní, tak je nepouští skoro vůbec. Tak to mě napadlo ještě tý spirálce akorát a nic jiného mě skutečně už asi nenapadá. Takže jak jsem říkala, nezapomeňte ty štětce. Je ještě důležitá věc, kterou já už jsem ale určitě zmiňovala v nějakém videu asi o štětcích nebo o čem. Doporučuji všechny štětce držet v této podobě, to znamená zapíchaný v nějakém stojanu. Protože ten štětec vždycky respektujte skutečně ten přirozený tvar štětce. Jo? Proto už jsem zmínila už v nějakém jiném videu opět, že já moc nemusím takový ty dvoustranný štětce, jo? Takový tyhle ty... Třeba tenhle ten, že jsem vám ukazovala, jo, na Smoky Eyes. Protože ten štětec, já ho vlastně i proto mám v tom pouzdru, což teda mi není úplně jako sympatický. Spíš to mám fakt, že se ho beru někam na cesty. Protože vy, když ho dáte do toho, zapíchnete někam, tak se vám zničí. A to stejný, pokud máte kvalitní štětce a záleží vám na nich a nejsou to štětce za pár korun. Věnujte se těm štětcům, čistěte je. Opečvávejte je, vydrží vám nesmírně dlouho, já mám štětce, který mám už mnoho let a opravdu doporučuji tímhle tím způsobem skladovat, samozřejmě když jedete pryč, je to jasný, prostě tak se dejte do nějakého půzdra nebo do nějaké taštičky, jo? Ale pokud jste doma, doporučuji, nebo spíš respektive velmi nedoporučuji skladovat ty štětce tak, že byste je prostě měli takhle jako naházený někde v tašce, jo? Nejlépe kosmetický taštičce, že jo? A ty takhle vám ty štětce tam takhle prostě leží na sobě, tak to absolutně nedoporučuju tohleto. Jo, to fakt není jakoby dobrý nápad, protože vy vlastně, když vidíte sami, že už ty štětce na sobě ležejí, ničejí se, jo, patlají se jeden od druhého a úplně ničejí ten přirozený chlup, který vlastně, nebo to už je jedno, jestli to je vlas nebo chlup, nebo nějaký taklon, nebo syntetický vlákno, ale ničíte si ten tvar. Takže skutečně respektujte přirozený tvar toho štětce a snažte se ho co nejvíc zachovat. A jak už jsem opět zmínila, opět se už budu asi opakovat, ale asi ne všichni jste viděli všechny moje videa, tak například takový ty štětce, jako jsou tyhle ty, že jo, ten fenbrush, což je tenhle ten vějířek, tak velmi, velmi doporučuji nechávat si na ně tyhle ty obálky, což já teda nechávám, protože se vám nezničí veškerý ten chlup. Když se ho tam nenecháte, tak pak vlastně tím, jak ty štětce jsou okolo, tak ho budete mít různě prostě, jo, každý jiným směrem a potom je to vošklivý a je to i jako trochu nefunkční. Takže doporučuji tímhle způsobem ty štětce čistit. Jak jsem říkala, stačí jednou za týden třeba nějakým způsobem dezinfikovat. Jednou, samozřejmě nejlépe každý den, ale říkám, ne každý třeba na to má ten čas. Pokud samozřejmě jste profíci jako já, tak musíte po každý dezinfikovat. Už jenom z důvodu toho, že šaháte na obličej někomu jinému. Ale v případě třeba domácího použití, přiznávám se tady, na svůj čest, že prostě opravdu nečistím každý den, protože to prostě nestíhám, jo? Nebo jak jsem říkala, vemu do toho rychlého ubrousku třeba. Takže jednou týdně minimálně vydezinfikovat a zpravidla aspoň jednou za měsíc by to chtělo ty štětce vymít nějakým tím jemným šamponem a vysušit a vlastně nechat v nějaký přirozený poloze, aspoň teda vležet, když už to nejde vzhůru nohama, vyschnout.
Tak a tímhle tím se vám ty štětce opravdu odvděčej, budou krásně nanášet všechny výrobky, které mají, protože nezapomeňte na to, že když ten štětec špatně vyčistíte, tak se vám třeba stane to, že vám třeba vůbec pak ten štětec nelíčí. Jo. Třeba štěteček na oční stíny vám nebude dělat to, co vy byste chtěli, protože ten vás je třeba v něčem obalený, v nějakým prostě špatným šamponu nebo v nějakým špatným prostředku a už jako by v něm zůstal. Jo. Asi jako prostě, když použijete špatný šampon a furt se vám mastí vlasy. Jo. Tak tohle je něco hodně podobného, takže pozor na to. Stačí opravdu já mám sice, že jo, já nevím, tady L'Oreal, ale ten nepodstatný, kupte si úplně nejobyčejnější březovej nebo heřmánkovej nebo lipovej šampon, třeba pro děti, anebo vyložit nějaký jemný nebo bio šampon a tím naprosto bez problémů můžete ty štětce krásně prostě vymýt. Někdy používám i třeba heřmánek odvar z heřmánku, tak, odvar z heřmánku, jo, anebo prostě jenom čistě, že udělám heřmánkový silný, hodně silný čaj a potom tam ty štětce vymyju. Samozřejmě nevymyjete je tak jako šamponem, ale to je spíš jenom, když třeba mi zbyl, já nevím, čaj, nebo prostě si vzpomenu, tak si ho udělám. Pozor, ne v horkém čaji, vždycky to musí být vlažná nebo mírně teplá voda, nikdy ne horká, jo, na to nezapomeňte. Tak to snad bylo dostatečně vyčerpávající, pokud máte nějaký dotazy zase k čištění štěců, nebo vás ještě napadne něco, co jsem nezmínila, nebo měla jsem zmínit, nebo prostě byste rádi, abych to zmínila, dejte mi vědět, budu ráda. A pokud se vám to líbilo, dejte mi lajčík. Pokud se vám to nelíbilo, tak mi radši žádný nedávejte. Tak mějte se hezky, holky a kluci. Budu se těšit zase u dalšího videa. A... moment I wait.